LPS Whatever, šestá část. Páni, ty jsi úžasná. Holky, nezblázněte tady. Mám novou lásku. Pojďme pryč. Jo, ano. Kdo jste? Pomoc! Ty? Kámen proroctví. Pane bože, jsi v pořádku? Pepr, díky. Ani zač. Co se stalo? Belinda si našla kluka a nechtěla nám pomoct. Cože? Už je to tak. Vypadněte! Reslíku, zůstaň. Jsi v pořádku, Májo? Jo. Našla jsem nějaký divný kámen proroctví. Říká se, že tenhle kámen je náš pro štěstí. Vemte si ho. Vážně? Páni, děkuju, Pepper. Nemáte zač, vy ho potřebujete víc než já. Páni, tak děkuji. Jsi opravdu BFF. Fuj, rasa se posral. Tak a jdu domů. Já tež. Doma. Máš ten kámen? Mám. Dám ho tady nahoru, ať ho nikdo nestratí. Paní poprvé tak hodná. Pojď už spát. Jo. Omlouvám se za spadlou kameru. Ohni trošku. A lásko. Ohni trošku. Au. Ahoj, lásko. Taky ti připadá Mango a Miley trošku podivní. Připadají mi, jako kdyby byly takové zlé. Ani jsou zlé. A taky nás změnili. Páni, ale ta Maja se mi nějak líbí. A mně se zase nějak líbí fialka. Ty jsi fialový purpur. O, prosím, to hlavně ne. Já jsem přece mladší. Ty jo, ale... Fialka chudáček. Ty jo. Co jsme to provedli? To máš pravdu. Měli bychom se jim omluvit. Ale až ráno. Tak pojď. Jo. Ráno. Tak já jdu ven za mýma kluka. Kdo se tu pachčil? Ty, co mě budíš? Ty ses tu pachčila. Já se tu nepochčila. No tak asi tady nějaký vešel nějaký duch a pochčil se. To jsem neudělala já, ale udělala, buď stichá, jo, laskavě. Ty buď laskavě stichá. Ty na mě hubata nebudeš, pojď, sestry. Sestry. Jaja. Ona se opravdu změnila. To máš pravdu, sestro. Ale měli bychom už udělat ten pohřeb. To máš pravdu. Jdeme. To máš pravdu. Na pohřbu. Po pohřbu. Je mi líto, že babka od nás odešla. To máš pravdu. Omlouvám se, opět zaspadlou kameru.
Tak nic. Tak bez ní to asi vydržíme. Máš pravdu. Ty zítra máš narozeniny. Jo. Mám o sebe strach a tak hlavně o tebe. Jo, taky. Nějak to musíme přežít. Musíme. Pokračování příště.